já jsem měl prostě jiný z rodiny zázemí. Jo. A já jsem si toho strašně vážil, že jsem se tam dostal, že jsem jako pilně pracoval. Protože jsem na to čekal, že jo. A to jako byl tam třeba bezvadný spolužák Malajovskýho syn, který vždycky byl chudák, protože mu to nešlo. A on říkal, víš, co můj vždycky byl sen? Dělat u závodních aut, opravy aut, já to miluju, prostě auta. No. A ta rodina ho vlastně dost jako zničila, jo. Prostě jeho to nebavilo. No ale prostě musel jako být u toho Libeňáka, aby měl prostě ono, to byl nejlepší ateliér vůbec. Jo. Já nemůžu říct nejlepší, třeba Bauerová byla bezvaná na módu, že jo, nebo já nevím, Buram tam učil, že jo, ten to byl žák Tichýho, výborný na kresbu a potom fůru jako šikovných lidí, ovšem taky taky jako některý byli úplně pitomí, no. Protože ta skladra, třeba Trnka, že jo, odešel, byl odejít a já nevím, kolik bezvadných lidí, tak potom v těch čistkách tak bylo odejít to a bylo to docela jako blbý, jo. No, tak vzhledem k tomu, že se nepovažuji za úplného idiota, tak jsem hned, jako jsem si říkal, já jsem totiž, ten Stanislav dělal věci s tou Jášou do architektury, takové monumentální věci a všechno to bylo vlastně monumentální a vždycky i jako správně říkal, on byl výborný pedagog, vynikající prostě. A dokonce i uměl objevit a jako říct, hele, tohle dělej, v tomhle seš dobrý. No. Prostě to cítil a samozřejmě, že jeho vlastně cíl byl, aby tam vydržel jako profesor, aby si udržel ten ateliér a aby ty klauzury byly vždycky nejlepší. Čili on nás tepal a zároveň třeba, já nevím, druhým ročníku, tak říkal, hele, ty máš tu malírnu a my potřebujeme dárky pro partajníky, nějaký, já nevím to, tak nám dal třeba téma mír nebo vítězný únor a to. A on říká, tam nic nepiš, prostě namaluj třeba něco optimistického, jaký kytky a takhle. A dal mi ze skladu kaplického tvary, který tam byly ještě ve skladu z Umprunky, nádherný. Prostě nádherný. To bylo prostě v klášterským rovným to foukali na Slovensku, krásný vázy a to. No tak jsem je vlastně zkazil všecky. A to se to rozdalo prostě těm partajníkům. A já vám byl rád, že prostě mě to šlo rychle. Čili, že jsem prostě udělal nějakou kolekci takovou květinovou, květinářství. No ale na tom se člověk nejvíc naučil. A hlavně my jsme vlastně za toho Stanislava měli vždycky nějaký úkol typu nějaký dělnická třída a buduje a já nevím co všechno. A vždycky jsme se snažili to profesionálně se s tím vyrovnat a udělat to dobře. Jo. Takže, ale vždycky prostě jsem cítil, že prostě ta cesta, za prvý Standa naprosto vytěžil relief, sféru, kouly, kostku a tak dále. A ty průniky těch sfér a to. A já jsem vždycky měl spíš radši tu jeho původní tu tvorbu, tu železnobrodskou, která byla taková expresivnější. Která spíš zvířata, saltamíry to jako převáděli s tou Jášou. Jáša to modelovala, on to kreslil. Fenomenální kreslíř. Ten prostě vzal úhel a to bylo něco úžasného.
ale prostě já, ten to nebyl můj svět. Takže já jsem prostě vždycky dělal takové jako menší věci a hledal jsem prostě, jak do toho dostat vlastní svět, protože ty plastiky jsou, ty skleněny, už se to říká skleněná plastika, ale ono je to relief na stojáka. No je to fakt. Jo. A tohle to mě jako na tom vadilo, protože jsem si říkal, no, skleněná plastika, protože všichni říkali, to je umění, to je plastika a tohle. A já jsem si vždycky o tom myslel svoje, protože jsem si říkal, no, bude to plastika, až to bude plastika, že? Až to prostě všichni řeknou, jo, můžu to obejít a ze všech stran je to zajímavý, že? Tak to je plastika. A ne, že prostě dáš na okno a když se podíváš z druhé strany, tak je na hovno, že? Takže to si myslím, že tohle mi bylo jako cizí v té Stanislavově práci a pak ta monumentalita. Mně to bylo odporné. Protože my jsme byli vlastně, když se jelo po dálnici, tak takový ty betonový monumenty různý, jo. A teď každý sídliště mělo nějaký takový paskřád. Ale některý byli úžasný, jo. To prostě byla velmi dobrá doba na to, že prostě 5%, 3% z developerských z těch šlo na umění. Za další my jsme třeba s Gizelou jsme spolupracovali, Šabokovou, a do revoluce v podstatě. A tam byla potřeba prostě třeba, nebyl design, jsem se nevozilo nic, čili každá posraná klika u krámu se dělala prostě autorsky. Čili od Wiesnerky byly, ta se specializovala na skleněný madla. Jo, a takový udělala to skvěle. A prostě každý si našel prostě nějakou parketu té obživy. Čili my jsme s Gizou dělali spíš ty světla na nás přeby. Občas jsme namalovali vitráže do nějaký hospody a tak. No a pak jsme zrealizovali pár pěkných věcí. Jo. No něco zmizelo. No, se Šrámkovou jsme třeba spolupracovali, to je taky specifiku, protože ona říkala, víš, dům hedvábí, Kopec Čák tam měl takový slov a my jsme tam dělali takový lampy a ona říkala, víš co, to by bylo nejlepší, kdyby se jim tam sedělo blbě těm lidem a ten řízek, aby byl zelený. Říkala, ať jsou nasraní. Jo, nebo vymýšlela takový jako bejkárny, že třeba od Olbrama strčila sochu do koridoru, že ty lidi šli prostě z krámu na stranu, protože tam bylo hovno, jo. A udělala to tak, aby ty lidi se míjeli a vráželi do sebe. Jo, a takovýhle potěuchlosti si prostě zpestřovala život. Nebo třeba, když dělali Wilsonovo nádraží, ten hlavák, tak ona tam navrhla takový ty skleněný, ty skleníky, že? Za celou tu dobu a říkala, já jsem si říkala, kdy na to přijdou, že to tam je jen tak. Každý stál 10 mega, že? V té době. Nikdo se jí prý za celou tu dobu nezeptal, na co to tam je. Vy si asi myslíš, že tam budou nějaký krámy, nebo že to je prostě... Takže se tam udělali. Standa tam měl dělat ještě kšeft, že tam měl dělat ven, což by popraskalo nějaký plastiky megalomanský, protože oni byli kamarádi se Standou, ta rodina Šrámků. No a tak naštěstí z toho sešlo, jo. Ale to by byl taky úlet, jo. A takhle se plejtovalo s prachama. No, pro mě se nic nezměnilo. Protože já jsem zrovna v té době jsem učil v Kanadě. No a protože jsem vydělal hodně peněz, no tak jsem si říkal, no domů co přivízt nemůžu, jo. Tak jsme jeli do Mexika, procestovali jsme to a tak. Tam jsme se nakazili žloutenkou, takže já jsem
po té revoluci vlastně ležel ve špitále, umřela mitchyně tady doma, Kateřino máma na rakovinu a prostě to bylo takový jako blbý, ale jako mě nikdy peníze nechyběly. Jako vždycky nějaké mě přišly. Já jsem dítě štěstěný. A jako vlastně po té žloutence jsem se rozhodl, že jsem dělal s Honzou Štohanzlem taky spolupráci, který mě nechal brousit ve vodičkový, byla brusírna vedle té klášter, té jugoslávské vinárny Beograd, naproti byla italská zmrzlina, pak tam byl automat a vedle byla vinárna, teď je tam pivnice. My jsme tam měli takový malinký krámek, tam jsem brousil. A ten Honza Štohanzlu opravdu se projevil jako velký kamarád, protože mě tam vydržel. Jo. Já jsem nikdy pořádně neuměl brousit, jako to jsem se naučil u zámečníka tamhle na praxi ve fabrice. A potom od toho Honzy, že prostě on byl strašný precíza. Jo. A všecko to jako to. A s tím jsme prostě vymysleli, protože já jsem dělal takový stavovan věci, protože na jihu jsem si postavil první takovou v roce 79, to byla snad první amatérská tavící pec, kterou jsem postavil, protože tam byl prout a prostory. A my jsme tam jezdili na tu chalupu, my to tam milujeme. Takže tam mám obrovskou pec, ta obrovskou, hlavně to má takovýhle stěny. Protože tenkrát nebyly počítače, čili jsem musel mít tu křivku, jsem musel vlastně dohánět tou izolací a použil jsem do toho, jak se převážela dřív, to už dneska asi není pravda, z Vítkovice třeba do Škodovky převážela tekutá ocel po dráze a ta cisterna měla jako termosku a ty vlaky třeba, když se je nalejvaly reaktory nebo velký odlitky, tak ten vlak jel, ten vagón a kontinuálně to lili, že jo. No prostě machrovina, že jo. No a byl to takovej, vypadalo to jako tam ten perlit, ale bylo to žaruzdorný, měl to neskutečnou izolační schopnost a vevnitř byla konstrukce akumulativní peci, prostě tvrdý. Já si myslím, že to já vůbec nevím. Jako to je takový automatický. Jako já rád pracuju. Jo. Teda někdy to nenávidím, práce nešlechtí. Ale právě protože jsem dost línej, nenávidím broušení, úplně šíleně. Takže já pořád vymýšlím něco, abych třeba to nějak obelstil, jak by se to dalo udělat mazanějš, abych se tolik nenadřel. A teď, když je člověk jako vyrychtovaný, třeba ty děti mi tady koupili ten jeřáb, jo. A já jsem byl tak prdeli před třema lety s těma zádama, že mi pustili z toho, z motola, z oddělení té bolesti na kapačkách, mi pomohli. Ale tak mi dali k narozeninám, k 60. nám ten jeřáb. Já jsem říkal, vy jste takový svině, protože sice to je hezký, ale je mi to úplně na hovno, protože já ho neutlačím. Já se ním nehnu. Už jo. Takže to má sice madlo, všechno zdvihne to, je to úžasný, ale mě to úplně k ničemu, jo. Protože je jednodušší tyhle jeřáby, protože tady se hodí třeba, když je velká věc, pneumatiky a ta věc se prostě otáčí přes pneumatiky, protože to se do toho zapíchne a když je to těžký, tak to prostě se dá nějak takhle zmoct, jo. Ale to jsem taky pochopil, že ty parchanti taky ještě si nehrábli na dno, že nevědějí vůbec, co to je, když je člověk úplně vyrychtovaný a už to nedává. Máte? Jo, nějaký takový věci mám v depozitu. Já jsem vždycky schovával věci do depozitu. Každý rok aspoň jedno, dvě. Ale mám tam výpadek, že jsem podepsal, tenkrát ještě to bylo přes
přes Artcentrum a to byla židovská organizace, která obchodovala s nemovitostma a vybavovala je uměním. A nejen to, obchodovali samozřejmě se zbraněma, s tím socialistickým tým a s Artií vozili starý auta, všecko možné. Byli strašně sympatický, bezvadn a tenkrát je prezentovala Iskander, což byla Černínová původně. A tak jako to bylo takový hodnověrný. No pak jsem zjistil, že Iskanderka byla na seznamu Cibulkových asi 4x. Ale to nesouvisí s tím, ale v podstatě oni jako jeli, ale ty klienti, tam byl prostě problém, že oni měli sklady ještě na území státu New York. Ale v podstatě měli i sídlo ve Washingtonu. A ty klienti nevěděli, že vlastně to je, že prostě ve státě New York nesmíš. Když máš vlastní dům a vybavíš to svýma věcma, tak ten klient musí být informovaný, že ty máš zájem to prodat výhodně nebo dobře, nebo to. Prostě kdo je vlastník, musí být informovaný ten klient. Ve státě Washingtonu to není přečin, ovšem ve státě New York je. A tím pádem tenkrát jim nějaká prostě prokurátorka na ně kápla, řekla, že porušují zákon, obstavili jim ty sklady, všecko a mě tam zmizely dva roky práce, protože oni obstavili účty, všecko úplně a oni to tam měli měsíc a oni to prodali. Prostě ty věci prostě se už nenašly. Takže dva roky mám výpad. Něco mám nafocen na blbých fotkách, ale prostě. Ale tenkrát jsem prostě experimentoval s takovýma věcma jako plovoucí formy, ve formě a takový. To byly takový docela raf věci. No a ku podivu se to líbilo, no. Jak které? Peci. 14 dní, to je tak, tyhle ty krámy menší. No, tadyhle ty ceny, co dělám teďka s Krištůvkem, tak to jsou pro právní dny a pro teďka pro IKEP. Teď to dostane nějaký Španěl, to ocenění. Tak to je třeba 7 týden, jo, v peci. Musí se to namodelovat nebo nějak udělat ten model, zaformovat. No, někdy prostě člověk taky to opustí a vůbec to nedodělá. Protože mám taky některé věci, že prostě mě to už jako přestane bavit a na to zapomenu. To se taky stane. Že najednou si člověk říká, no to je pitomý. To je to blbý, to nemá cenu. No. A někdy to taky prdne. A několikrát už se mi stalo, že jsem byl nedočkavý. Vytáhlo se to z PC, byl to nakumulovaný teplem, vzal jsem hadici, vapku a tink a bylo to v prdeli. A pak se mi ještě několikrát stalo třeba takový, jak je vozík, na to dám gumu. To jsem měl třeba velkou rybu a je byla umytá, najarovaná, hotová, podepsaná. Tak jsem ji chtěl vytáhnout takhle a hned jsem věděl, že to je špatně. Jak jsem vzal za to jako zatáhl jsem, tak ta ryba sjela. Že byla jak namydlená. Sjela a rozbila se. No. A to je potom třeba 3 měsíce opravdu. Jako ten objekt, když se dělá jako větší a není komplikovaný ve smyslu, když dělám třeba bronz a sklo, to můžu ukázat. Tak to je ještě horší, jo, protože tam se to musí
udělat nakonec model toho skla, ten bronz ve vosku, pak se to musí doladit. Musí člověk vzít to sklo, namontovat to do toho, aby to přesně sedělo. A po každý vymýšlím nějaký jiný systém toho držení, jo, aby to nebylo nuda. Je fakt, že jinak jako produkovat jako ty věci, tak jako produkci, to by mě nenaplňovalo. Tak někdy mi říkali, to můžou být taky třeba nějaký báby pomatený, který prostě, jako třeba mám takovou hlavu starou, a to je prostě čistá brazilský křišťál, rozstavený v 48. A udělal jsem to tak, aby to byla úplně antiplastika, aby neměla vůbec žádnou jakoby efekce. Čili ona nemá vytenčování do tenka, nemá ten břit, nemá tu abstrakci, celá je taková voslizlá a celá je, jako kdyby byla z litiny, jako od litek. Jako úmyslně, a má tam třeba takové detailíčky a to. No a to mi říkali, že jako ta věc je na pohlazení strašně příjemná, že nakumuluje samozřejmě tu pokojovou teplotu po čase, takže není ledová. A za další, že to na ně působí ten křišťál tím, že nemá aditiva, není odbarvovaný, je to prostě křišťál. Takže to jako na ní působí, na třeba mi říká ta bába, že prostě tam chodí, že hlídala a že prostě v diamantu v Lazarský prostě, že to na ní působí strašně pozitivně. Že jí to jako nabíjí. Ona říká, to je jako strom. Tak objímala stromy, no. To je jako... To určitě. Jako od klientů třeba, že prostě k tomu udělají prostředí. Nebo... Všecko to je, jako já si říkám, to je vždycky taková náhoda, jo. My jsme měli výstavu třeba jako Rubikon skupina v Karlových Varech, ty galerie. Ona je moc hezká, taková dlouhá. To. A tam je taková dobrá ambience okolo ta řeka, a parčík a taková ta lázeňská nuda, takový ty čaje odpolední, jo, že mají zatemněn v okna. No, je to prostě zvláštní se. No a tam prostě jel jsem s Blankou Matragi do Mánesa, do Mozru. A něco tam jako vymýšlel, nějaký pičoviny. A prostě jeli jsme se podívat na tu výstavu a ona říká, měl jsem tam žabý stůl, jo. Říká, já ho chci, kupuju. A jsem říkal, no ne, keci, ty si to koupíš a jak to chceš přepravit, to se nestarej, já mám na ČSA a tohle, to se to prostě tam dostane. A já jsem říkal, a jak zařídíš clo? Takhle jsme se seznámili s Petrem Širokým. A říká, pane Rybák, viděl jsem váš ten stůl, kupuju ho. Já jsem říkal, no to je hrozně milý, ale on už je prodaný. No, ale teď za kolik? Já jsem říkal, no to je jedno, za kolik už jsem si plásnul. On říkal, tam dvakrát tolik. A já jsem říkal, no to nejde. To nejde. To je už hotový. Protože ještě Blanka dělala nádherný byt. Tam bylo s výhledem moře, dole americká škola. Tam to znám, prostě pohled do moře a nádherný místo. A já jsem říkal, takový místo mi nebude. Už ten stůl. To je prostě bezvadné. A za další, já jsem říkal, je to spolužačka.
co s ní? A já jsem říkal, to nejde, to prostě nejde. A ten Petr čekal 10 let, ale fakt já jsem se snažil jako nad tím přemýšlet, aby to byl nějaký jiný zase stůl a podobný, a já nevím, co všechno. Ale jsem si říkal, no přeci nebudu dělat stejný, no to vůbec, že jo. Člověk je jenom jednou na světě. Tak jsem udělal jiný a myslím si, že lepší. Teda. Ale 10 let byl ochotný, jako věděl, že ho bude prostě někdy mít. Jo. A tomu stačilo. Tako. A pak vlastně ten mě vlastně zadal ten Betlém, to vymyslel. Pak jsme se zpřátelili, protože on říkal, to jsem ještě nezažil, aby mi někdo řekl, že už si plácnul a když mu nabídnu dvojnásobek, takže jo. A já jsem říkal, ale prostě ten člověk se ze všeho nemusí posrat. A peníze nejsou taky všecko, že? Když to má dobrý místo a tak jako co, že? Takže mi zadal ten Betlém. To byl prostě asi nejstrašnější úkol, který kvůli tomu jsem postavil tu pět. Abych, protože on měl strašný termín, on měl 2¼ roku termín na to. A já jsem mu říkal, hele, jeli jsme bez družic a on říkal, já musím něco vymyslet, aby ty lidi jako lákadlo pro ty turisti, aby tam chodili, aby něco, a pak říkal, no třeba Betlém. A já jsem říkal, no přesně Betlém, církev, těma, já neznám Boh, jo. Ne, že bych neměl žádnou pokoru, ale jakože bych tohle ten symbol zrovna jako adoroval, to jako. A pak jsem si jako, když mi to řekl, no rozmyslí si to a to a já chci autorský. Ne, nejdřív to říká Betlem, já jsem říkal, no tak to je bezvad, pojedeme do Železnobrodu, já ti to tam zařídím, uděláme skleněný ty figury, oni to tam dělají báječně, půjdeme na mech do lesa. A on říká, já nechci takovejhle, já chci prostě takový, který nikde neexistuje. A to musí být trhák. No, a tak jsem říkal, víš, co to znamená, to prostě ty, já prostě přitom nebudu moc nic jiného dělat, teďka ten čas. Já jsem říkal to, no prostě, když mi řekl, že to má být něco, co nebylo nikdy, nikde, a tak teďka samozřejmě, že mi bylo jasné, že nemůžu exhibovat jako autor, že jo. Že to není jako, to je prostě něco jiného. Tak jsem si říkal, a to byla právě ta výhoda, že člověk musí zvážit, co nás Stanislav naučil, ten Libeňák, že musíš zvážit, k čemu ten prostor slouží, pro koho to je a jak to má fungovat. Tak když máš zakázku, že prostě tam budou chodit turisti a německý taky a český a to, a Petr říkal, víš, kolik je betlémářů? 5000 v Čechách magorů, který dělají betlémy. Takže ty budou posléze povinně muset přijít zaplatit vstup a aspoň jednou to vidět. On myslel úžasně podnikatelsky a říkal, a to prostě musí být tak. No tak prostě jsem udělal nějaký návrh. A ten Petr nechtěl se ani jít podívat pořádně na ten návrh. Já jsem říkal, Petře, jak já mám dělat? Ty prostě to. A ty mi ani k tomu neřekneš vůbec nic? To prostě se strašně blbě dělá. Aspoň přijďte na kafe a podívej. Já nemám čas a prosím tě, ty to uděláš. A prostě nikdy jsem neměl takovou důvěru od klienta, jako od toho Petra, který prostě říkal, já vím, že jsi magor, že to uděláš dobře a to. Ale nakonec jsem ho donutil, že párkrát přišel a tak jako už se začal i sám trošku těšit a
i jak jsme o tom kecali, co a jak, a jak to vymyslet a to. Takže výsledek byl ten, že prostě jsem zaplatil dobře řemeslníky a všichni byli poplacení a byl z toho stejně prd, ale stálo, utratili jsme hodně milionů, ale je to tam, no.